Proč hledat konstrukční řešení vašeho styčníku znova, když už existují tisíce prověřených řešení? Connection Browser je funkce, která vám umožní najít vhodné řešení pro váš styčník. Také můžete uložit vaše konstrukční řešení pro pozdější použití v projektech. Connection Browser vám navíc umožní sdílet konstrukční řešení ve vaší firmě, s kolegy na projektu, případně s velkou komunitou statiků.